kouzelník. Kouzelník, to je nebezpečná disciplína tady u nás. A máš také vychytané kúzla, ktoré ešte nikto nikde neukazoval? Doufám, že sa to bude líbiť. No. Dobre, tak... To je pro mňa výzva, jestli sa to bude líbiť panu Slávikovi, tak už prežijú všechno. Hodne odvahy a hodne štěstí. Díky. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím, můžete se nám představit? Tak já se jmenuji Miloš Malý a občas o mě lidé říkají, že jsem kouzelník. Co povedal? Dárek. Co povedal, ale jsem... Pan Malý řekl, že je kouzelník a že ti přišel ukázat pár kouzel. A máte taky něco připravený pro něj? Speciálně. Uvidíme, no, tak když tak bych ho mohl i zapojit, kdyby byl ochoten sem přijít ke mně. Tak to vám držím palce. Jaro. Jaroušku. Toto vám nevyšlo. Ne. Toto vám nevyšlo. Ale možno nějaké jiné kůzlo vám vyjde. Co už? Je, to je super. Nevím, co mě dej, kam chceš. V čem karetní kouzla spočívají? Samozřejmě v tom, abych já, jako kouzelník, měl určitou kontrolu nad kartami. Ano. A jak ta kontrola vypadá, to si můžeme ukázat názorně. Prosím vás, vemte si jednu kartu. Je to úplně jedno, kterou... Nesmíš si mu tak strašně hýbat. Tak, neukazujte mi, zapamatujte si. Ale promiňte, já jsem to spletla, vy jste ji viděl. No, tak... Dobře, tak znova. Vemte si jakoukoliv kartu, prosím. Hlavně mi neukazujte už. A dokrade může i zabít. Tak, a teďka. Já budu dělat jako, že nevím, že to je kárové ESO. A jsem neměl říkat, vidíte. Ne, tak zkusíme to ještě jednou. Nenechte si žádnou vnutit. Opravdu, jakou chcete. Tak, a já teďka ty karty budu takhle spouštět. Vy si kdekoliv řeknete dost. A tam toho pikového krále dáme potom, dobře? Je. Yeah. Ne, to je můj problém, já trošku neumím lhát. Ty podvádíš. Můžete si říct nějakou kartu z hlavy, co vás napadne? Můžu si říct jakože jakože vevnitř nahlas? Ne, nahlas, nahlas. Proč? Uvidíte. Já to neumím takhle z paměti. Tak zkusím najít. Máme tady srdce, piky, káry, kříže, esa, dvojka, desítky, kluky, dáme ano. Krále. Tak já bych dala kluka. Desítku. Kluka desítku? No. Dobře, tak možná kluka nebo desítku. Tak kluka. Kluka a srdce, piky, káry nebo kříže? Srdcatý. Srdcař. Srdce, dobře. A jak rychle ho mám najít? Teď. Tři vteřiny, bude to dost rychlý? No, raz, dva, tři. Ale keď si mu povedala, že ktorú... Cože? Však keď si mu povedala, že ktorú? To já vím, ale hele, to jako není jen tak. Ale i tak, mohla to být náhoda. Řekněte si jednu vy třeba, pane Dejdare. Dobře. Tak kárová sedma. Kárová sedma, to bude těžší, nechcete jinou? Ne. Samozřejmě, že ne. Já teď použiju to srdcové ječko. A pomocí něho, pomocí toho vašeho kluka, zkusím tu sedmičku najít. Poprosím vás jenom o jednu věc. Já teď takhle pojedu nad balíčkem a vy si kdekoliv řekněte dost. Dost. Tady už? Jo. A to by bylo dobrý kouzlo, kdyby tady ta sedmička byla, ne? Líbilo by se vám to? No, mě by se to líbilo. Mně taky, no. A já to udělám jinak. A to jako se dá? To je tedy... Ta kontrola nad kartami, samozřejmě ta kontrola by měla být, nechci říct přímo absolutní, takže já když tu sedmičku takhle zastrčím do prostřed přibližně, lusknu prsty, možná jste si všimli, jak skočila nahoru. A stejně rychle, jako jsem zpátky našel tu sedmičku, měl bych umět najít i tu první kartu toho vašeho kluka. To je super. A vysvětlete mi, jak to děláte, když se vám přitom tak přesou ruce. To já dělám schválně, aby to vypadalo neuvěřitelně. Ne, no má řeknete, že v tomhle tomu jste si jistý, jenom máte nervy ze mě, to je v pohodě. Z vás ne. Ne? Ale... Tady je sláva. Strejda slávo. Ne, tady jsem ještě zjistil, že máte narozeniny, tak jako... Jestli jsem to dobře pochopil. Už si můžu sednout? Já bych si vás tady přece jenom ještě chvilku nechal. Já tady mám jednu věc, můžete mi ji zkontrolovat, jestli přesto není vidět. Můžeš mi to podržet? Já vám podržím. Počkejte.
krabičku. Jo. Dobrý. Nech to. Jo, já to budu držet tady, dobře. Je, pardon. No, nevidím. Vidíte. Tak. A já budu pokračovat. Jestli chcete si sednout, můžete. Já budu rád, když tady na to budete ještě dohlížet. Ne, mě by zajímalo, protože evidentně jste dobré, jestli umíte další nohy. To by bylo taky do zájemců. Tak, já bych si ještě zbytek této sestavy zkomplikoval. Tak já jsem se rozhodl, že vám ji předvedu poslepu. Prosím vás, paní Lucie, ano. Aha, věříte mi, že nevidím? Já jsem viděla, že nevidím. No, pan Slavík se na to moc netváří, víte, tak jenom aby jsme... Všichni mě věříte, že nevidím? Ano. Ano. Jo, to je ještě nějaký smetí, pardon. Tak. A teď vám poslepu ukážu pravý opak kontroly nad kartami, a to je míchání. Tak to u nás míchá karty asi každý, vidíte. Ovšem, třeba v Indii jste mohli vidět takovéto míchání. Tomu se říká hindu míchání, neboli hindu shuffle. To je vlastně obdoba toho našeho míchání. Akorát se ty karty jinak drží. A v televizi nebo v kasínu jste mohli vidět takovéto míchání. To je takové důkladnější. No, to nebudu moc protahovat. Pro mě samozřejmě není výzva ty karty zamíchat. Pro mě je spíš výzva, abych i teď po tom míchání měl nad těmi kartami tu kontrolu. A sice takovou, že potom všem, co jste viděli, a co vidíte, něco mě spadlo? Ne. Ne. Vůbec ne. A to jak s tím klepete, ne. Tak. Že potom všem, co jste viděli a co vidíte, já to nevidím, ale já si to pak pustím ze záznamu. No, když možná radši ne, když cítím, jak se mě klepou. Tak. Ale já myslím, že i přesto všechno poslepu a s klepavkou bych i potom všem měl mít přesně za sebou srovnané ESO 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kluk, dáma, král, srdcové. Vyšlo to? Ano. Wow. A stejným způsobem i všechny káry, teda piky, káry a kříže, což si můžete prohlédnout a karty nechat na památku. To máte ode mě k narozeninám. Wow, super. A nemá to označené, lebo to dali jarby do ruk, to by si všiml, ne? Ale ten je ale fakt dobrej teda. Keď budete mať chvíľku času, nepôjdete so mnou do Vegasu, tam také kasína sa tam... Vy už nemôžete? Pár tých nabídek už som miel, a ja to opravdu budu ďalej radšej pro zábavu, no už... Však by ste sa zabávali, aby som zarábal. No, ale on se mnou opravdu nikto hrát nechce. Teda musím říct, že takhle rozklepanýho kouzelníka s tak fascinujícím výkonem som ešte nikdy nevidel. Ne, ale i to bylo roztomilý. A nebo to byl záměr? Bohužel ne, no. Už většinou to nemám, ale... Tady jsou trošku speciální podmínky. Já nevím, jako to spravil. Všechno, co dělám, dej s půjčenýma kartama, když se budete kontrolovat. Jo, pojďme hodnotit, u mě ano. U mě ano! Historická chvíla, všeho Československo má talent. Ano! Máte třikrát ano a postupujete! Děkuju! Dobře. Gratulujeme. Děkuju. Tak jaký je to pocit to urvat teda? Dobrej, určitě ukaž dobrej. Ruce. No, teď už budou v klidu potvory, no. No, teda velmi něco v klidu, protože to určitě vysát celá ruka teda. Dávačka zlobí teda, jo. To je rozpocenější teda.